zeleninu a ovoce. To máme. Je tu regál s řetkvičkou. Dvě řetkvičky za cenu jedné. Glumen brown dýně rukolice květák špenát avokádo avokurk a co nějaké drogistické zboží. To by mi se dalo usmloufat, když už žádné zuby nemáte, tak pastičku za buben. To bůra. Pastičku na myšky. Myšičičky. Takový malý myšičky. Myšičku kumelé. Máme. Mňamňamy. Tak taky to si Vaslava má, tak jste sám viděla, teda sama viděla, jak to sám viděla, se taky může říct, ale no. Pojďme rovnou skočit na další famózní hru.